Ahoj, dámy a pánové, vás vítám u dalšího dílu z naší série ze hry Detroit Become Human. Já jsem Dante a dneska si zahrajeme další pokračování jednoho ze tří hlavních dějových příběhů v této hře. Jednoho z našich tří androidů, kolem kterých se motá příběh této hry. A teďko by měl být na řadě Markus. Pokud jsem dobře jako sledoval ten děj minulých dílů, tak bychom měli hrát za Markuse, s kterými jsme naposledy vylezli ze skládky jako svobodný poskládaný android a měli bychom, vlastně já vůbec nevím a nemám představu o tom, kam se bude tenhle ten Markusovo příběh jako dál ubírat. Každopádně my to rovnou pustíme, nebudeme se zdržovat, protože ten loading taky chvilku zabere a sám jsem zvědavý, co ten Markus vlastně bude dál dělat, protože on jako má celkem velkou motivaci k tomu vrátit tu křivdu, která na něm vznikla společnosti nějakým násilnějším způsobem. Uvidíme vlastně, co se z toho vyklube. Každopádně naposled, jestli jste koukali, tak se nám podařilo utíct s Karou i s Alicí před Connorem, který už vyšetřuje náš případ. Takže tam ty dvě postavy se celkem zajímavě prolínají do toho děje. A nakonec by frajerský kabát, ne? Nejdřív Jericho, ano, to tam bylo, no. Co to je? Hledat graffiti. Hey mister, could you spare some change? Ale já nemám žádný drobný, mám takový pocit. Ale díky za optání. Hledané symboly. No my něco podobného hledáme, že jo? Už mi to tady... Jo, to je ono. Najít toto graffiti. Můžeme si s každým povídat, že jo? Andrej tam utěku. To by mohlo být jaký zajímavý čtení, určitě pokud máte chuť, tak si hoďte pauzu a přečtěte si to v klidu, protože já si to přečtu určitě po tom, co dohraju tuhle kapitolu. A teď se s tím nebudu úplně... Androidi astronauti se chystají k měsíci 10. K měsíci 10. OK. Androidi astronauti, wow. Tamhle už asi nejde pokračovat dál. Asi jsme, nebo možná tady, že jo. Přehlídli jsme něco. Počkat. Mohl bych nastoupit? Ne. Hledáme graffiti.
Kde to je ten časopis? No dobře, jak se podíváme dál. S touhle slečnou taky nejde mluvit. Počka, byla to vůbec ženská? Asi jo. Já myslím, že už to naše grafity vidím tamhle. Sorry, excuse me. Teda, jsou otravný ty lidi, viď? Do you know where Jericho is? Asi ne. To bylo. To je jak zeď nějakého barevného baráku, OK. No, a tamhle. Aha, aha, hehe. Takže počkáme si? No nemusíme čekat, hej. Konečně můžu chodit na červenou. Jsem si vždycky přál. Zajímavý, kdo jsem ty symboly dal a kam nás to dovede. A co je vlastně Jericho? Jo, teď budeme hledat nějaký... Moment, moment. Jo. Mohl by možná tady dál po ulici. Tady. Ještě? To tam má. Aha. Tak já se tam budu jo, podlézt. Tohle bude někde ve vyšším. Vypadá jako první patro nějakého baráku. Můžeme se tady porozhlídnout, že jo? Je takhle, ono je to přímo tady. Jo, to vypadá, ale že další budou pokračovat možná na té střeše, že jo? Jaký způsob, jak se dostat na střechu.
Myslíte, že tady nic není? Nebo že se tady dá ještě něco najít? Asi ne. Tahle tam asi nevylez, že jo? Pozor, pozor, aha. To vůbec nedělá Rámus. Fíha. Tady je druhej. Já nevidím ten třetí. Tak možná někde za rohem, no. Tady to asi sám od sebe nepřeskočí, ale... Tak je to tady nebo není? Dva a chtějí po mně tři. A? Jo, tady on je bílej, ty krásu. Ok. No, to jsem na tebe zvědavý. Ale tak máme nový robotický nohy, nebo lehce použitý, tak bychom to mohli dát, ne? Wow, odrazíme se o tu zeď. Jaká stará továrna. No, tak to je jedna. Tady je druhá. A třetí. Dobrý, a teď dovnitř. Co pak se tady skrývá? Vypočítáme tady zase nějaký parkourový masakr.
Ty jo. To by bylo příliš vysoko. Dobře, tak skočíme na ten žebřík. Tak se ukáž. No, vypadá to že to bude někde pod střechou, podle toho stropu. A my jsme ale dost vysoko už. Wow. Vypadá fakt divně s tím výstřihem do Bčka. Hej, co to tu máme? To je Android? Nějakej vybitej. Já tady něco vidím. Úplně obrovský. A jo. Cože? A to bude někde níž teda asi. Já bych to tam teda jako prošmědil důkladnějc, no. Mně se tady nechce ale zase úplně zbytečně běhat sem a tam. Našli jsme Jericho. Co je Jericho? Jericho je loď? Aha. Opuštěná loď. Tak sem chodí deviantní androidi. Wow. Ty vole, to bylo chlup. Takže... Jak se tam dostaneme do prdele? Dobře, musí být ještě jiná cesta. To vypadá skoro jak něco z Fallouta. Já jsem zvědavý, co v té lodi najdem. Jestli tam fakt bude nějaký společenství androidů. Wow, tak jen takhle prostě skočí. Wow. Jsem se tak, že se tam rozplácnu.
No, tady není úplně jako moc světlo. Baterka. No, to je lepší. Rozkoumat loď. Zase ta kamera tady šílená. OK. Co je tohle? Je to samo otevřené dveře? Tam se dá jít, jo? Počkej. Tak asi nedá, no. Tohle vypadá to jak otevřený vrata. A nebo zavřený? Je to fakt divný, ale... to asi nic. Sem se jít nedá. Občas je to dost porod, jako s tou kamerou. Ono, někdy s ní jde otáčet opravdu jako volně kolem té postavy a někdy jste takhle v interiéru nebo v některých lokacích prostě můžete jenom přepínat různý úhly pohledu na tu scénu a to je dost matoucí, jako ještě vlastně v takhle tmavém prostředí. Podezřelý zvuk. Asi tady nebudeme sami. Ještě, že to nehrou v noci. No, já se asi podívám do těch dveří tady. Tady bylo hned několik dveří, které asi nepůjdou teda otevřít. Ne. Tohle nejde. Co tyhle? Aha. Tak to nám trochu ulehčuje průzkum. Tady na ty dveře se ani neotočím. Oh. Ups. Něco tady je. No tohle vypadá jako dost celkem i obyvatelná místnost, ale nedá se tady nic dělat asi, nemůžu tady s něčím interagovat. Nope. Tak, musím zase otočit kameru nějak. No dobře, tak budeme pokračovat tou děsivou uličkou. Ty vole, až se mi podaří vylíst z toho pokoje. To vypadá jak zabarikádovaný, ale tam se asi nedostanem. Do prdele. Tak teď jsem se jako regulérně lek, ale fakt, že jako lek. Ty vole. To jsem fakt nečekal. No bylo slyšet, že tady někdo dupe, ale že... Počkat. Jo. Ale že to bylo hned za rohem, to mi nenapadlo teda. Tak
nakonec tady budeme mít ještě takovýhle hororový prvky. No, jako bych to nečekal. Kam jsi zmizel? Nebo zmizela? Co to bylo? OK, tady je podezřelý ticho. Cože? Já myslím, že bychom se měli připravit na další jumpscare, protože... Tady je určitě něco podobného. Se dá čekat. Oh. No, to mohlo trochu bolet. Wow. Welcome to Jericho. No, tak to by bylo Jericho. Hodně zajímavý, zvláštní místo. To vypadá, že z nějakého důvodu se nám tady se skupujou deviantní androidi. Těžko říct, z jakého důvodu a kdo zatím má případně prsty. Podíváme se, jak jsme si vedli ve statistikách vůči... Prošli jsme toho docela dost, tady 89% splněno z této kapitoly. Ještě něco jsme si... Něco nám uniklo v tom časopisu asi. Protože máme přečtenýho jenom androida na útěku a androidi astronauti. A asi to tam vypadá to, že tam bylo asi ještě něco. Znovu znamení. Zeptat se androida na cestu do Jericha. 51%. Tady jsme úplně něco vynechali na té ulici. Tam něco bylo. Nějaká možnost. Jo, tady byla ještě... Jo, tam byl ten skok, že jo, asi. Šplhat po kontejneru... Ne, to bylo ještě předtím. Tady byl jiný způsob asi přeskočení té díry. OK, to není úplně jako nějaká extrémní varianta. Prohlédnout tělo androida 47%, ostatní se na něj vykašlali. Přejít na můstek. Šplhat na hřáb. OK, tak v tom závěru to vypadá, že jsme nemyslili nic. A prostě jsme se propadli do Jericha. Uvidíme. Někdy vlastně za další dva díly by to mělo být. V dalším díle bychom měli hrát. Pokud dobře počítám za Connora. A pak by měla následovat Kara, takže... Ten další díl už se potom asi budeme zase věnovat tady Markusovi. To by bylo pro dnešek všechno. Já se s váma budu těšit na viděnou zase u dalšího videa. Doufám, že se vám i tohle video líbilo. Doufám, že se vám i Detroit jako hra taky líbí a že vás to třeba motivuje k tomu si ji pořídit, pokud máte PS4, protože to je exkluzivita na PS4. A dát si to třeba nějakým trochu jinakým způsobem, než tady hrajeme spolu. A což vlastně... je věc, která vlastně úplně z té hry nebo z toho hraní vyplývá prostě, jako tady nějaký druhý, třetí, čtvrtý průchod tou hrou úplně v klidu, protože vidíte, že těch možností tady v téhle konkrétní kapitole třeba až tolik nebylo, ale pokud jste se s náma koukali na předchozí díl, který určitě najdete na mém kanálu, pokud máte zájem a neviděli jste ho, tak tam těch možností bylo opravdu mraky a celá ta vlastně kapitola se odvíjela od toho, jak jsme hráli už ty předchozí
průchody s tou Karou. Takže opravdu je to tady hodně provázaný ten příběh a ty možnosti, který vám se nabízejí třeba během dialogu a všechno to hraje roli. Je to opravdu zajímavá záležitost tahle hra. Určitě doporučuji vyzkoušet, pokud máte ty možnosti. A to by bylo teda opravdu pro dnešek všechno. Dámy a pánové, já se s vámi loučím. Příště se uvidíme zase u Detroitu. Asi teď nebudeme chvíli hrát Tomb Raider, takže Tomb Raider necháme asi na až po Detroitu možná. Možná, jestli se k němu vůbec vrátíme, protože na ta série nemá úplně, nebo nevypadalo to, že by měla až takovou sledovanost, takový zájem z vaší strany. Každopádně to by bylo teda pro dnešek už všechno, já jsem se hezky rozkecal a příště zase se uvidíme u dalšího pokračování. Do té doby se mějte všichni krásně, moc neblbněte a příště zase na viděnou.